Správný chmel musí mít pořádnou sílu. Nejlepší slad se musí pěkně vybarvit. A ta nejlepší voda musí být vyvážená tak akorát. Na složení si dáváme echt záležet. Proto pivo Pardál reprezentují jen ti nejlepší. Soupeřům bohužel schází potřebná kvalita. A tak to zase projeli na celé čáře. Tým piva Pardál je prostě k neporažení. Pardál. Kvalita z budějovického Budvaru.